balíčku z internetu, které jsou zajímavé nebo zakázané. V tomhle videu uvidíš, jak všechny vyzkoušíme. Se dívej až do konce. Tak jo lidi, začínáme rovnou od nejlevnější věci. A ta nejlevnější věc je tenhle ten nejmenší mixer na světě. Schválně, jestli funguje. Oh jo, točí se to tak, protože tahle jahoda se tam určitě vejít nebude. Lidi, ten mixer to neutáhne, to si děláte srandu. Mňamkado. Teda bude vydávat nějaký blesky, no nevím, pojďme to zapnout, tak položím si to tady, zapnu. To je hustý, to je úplně všude, zkusím tam dát prst. Cože? To je neskutečný, no teda s tímhletím bych si dokázal hrát fakt dlouho. A ještě mě napadá jedna myšlenka, No vypadá to, že je to rozbitý a když se to rozbije, tak to nefunguje. Oh, výborně. Trošku mi to vyteklo. And you don't seem to super! Máme tady další věc a tentokrát vůbec nevím, co to je. Fizi mi to dal do ruky a je to nějaká krabička, na které je napsáno nesahat. No, tak mám na to sáhnout? Asi jo. Tak to zkusíme zapnout. Co? To je nějaká kočka, která mi to zavřela. Hej, ona mi to nechce nechat nahoře, já to chci nahoře.